dobrze. Jedziesz przesnie. Je tam jedna jedna v tých gumách. Jedna jedna? No, sme to spúšťali, no. Kdyby to vypustil, to vyjede. Čím to mieril? To nemá vôbec spacké. To som si nevštimol, ale stál za chrbtom a spúšťal to. Som bol u toho. Nevzdává. Vidíš, jak to končí. Nechce vzdává, jak to končí. Vrbodou. Tady. Kuš. Jdu nádržně. Řekl jsem naopak. Nádrž mám. A máš po starostech. Hoši, to jsou. Sekám nebo ne? A jedeš, můžeš. Sekaj, Šuhajko, sekaj. Ničitel přírody. Nezabudni si useknout ten tlumič. Jo, nebo hadicu. Nebo gumu si prořekni. Ukáž sa sem, pozri sa sem. Ukáž, je, dobre, zdechucený. Chceš fotit, tak musíš tady zamonovat na focení. Počkej, co kdyby se to... Jsem si opatrně, protože cítím, že to není jenom vzduch. To je, jak jste o tom výběru mluvili. Přesně. Čaba. Nevím.
Hoši, zkušám trojku. A teď už se nevyjedeme, to je jediná cesta. No, je zbytečně zkušená. Výborně, výborně. Nejhorší můžeš jít tam, do roboty. Co zrobil Míra. Musíš je dozadu. Ano, tak jak stojí. Tak jak stojí. A cufr. Tak. Ještě cufej. Ještě cufej. Pomaly cufej. Cufej, cufej. Cufej. Ještě. Otoč kola tam. A tak, stačí. A cufej. Cufej. Ještě cufej, ještě můžeš cufnout, srovnej kola, srovnej, tak, a cufej ještě, stačí, stačí, cufej, ale nesmíš tu ubrat, až tu. Thank you.
Železný zekon! Vidíš, vodně. A ty točíš, ne?